Dnešní rozlučka s autobusy Karosa B951 je pro nás bohužel trošku nestandardní. Nemohli jsme tu rozlučku udělat tak, jak bychom chtěli, se širokou účastí veřejnosti a s nějakými společnými akcemi. Bohužel současná epidemická situace nám tyto záležitosti úplně nedovolila organizovat. Autobusy Karosa dnes končí na pravidelných linkách. Na naše fanoušky nezapomínáme. Plánujeme zorganizovat společnou akci, kde budou k vidění autobusy Karosa, kdy doufáme, že nám umožní situace už uspořádat takovou akci v plném rozsahu a skutečně s přítomností veřejnosti. Příchozí pracovní den začíná příchodem na garáž. Tak samozřejmě užívám si, protože tohle ta příležitost už se asi opakovat nebude, projet se s Karosou na běžné lince. Byla to pro mě premiéra na této lince a zároveň derniéra pro tento krásný vůz. Takže jsem rád, že jsem se toho zúčastnil. S Karosami se budeme setkávat i na retrolinkách, takže úplně konec toho určitě nebude.